40. Zajímavé tam byl, jaký čas si teda, kdy první jezdil na tom pokoji, a myslím si, že po 40 jezdil, ne? Tak, Joba mi tady radí, že jezdil 36-37 na Novokovi, na benzínákovi. Tak, ono to bude samozřejmě asi chvíličku taky trvat, než si na tom toku napět zvykne, než to natrénuje. Tak, dojde do cíle, je to pod 40, je to 38-81.